Minulý týden jsme vyzvali vládu, aby zveřejnila, kolik Česko přispěje na munici pro Ukrajinu. Nesouhlasíme s postupem vlády, která o investicích do této aktivity rozhodla v utajeném režimu, protože se jedná o veřejné prostředky. Jsme přesvědčeni, že občané, ale i opozice jsou opakovaně staveni do situace, kdy nemají informace o tom, jak a v jakých finančních rámcích nakládá vláda s prostředky v souvislosti s válkou na Ukrajině. Pokud výši pomoci mohou publikovat jiné státy, není důvod, aby vláda tajila informace a nahrávala dezinformátorů. Dokonce jsem rád, že v této věci nás podpořil Miroslav Kalousek. Nedá se nic dělat. Tady musím dát opozici za pravdu. Daňový poplatník má právo vědět, kolik na tuhle správnou věc přispívá. Neexistuje důvod, proč by samotná výše příspěvku měla být utajena.